bylo dobré. Všechno posereš. Mutou, šaptanou, šaptanou. Jedno, ale už jsme vyhrali podání. Hezky. Všechno posereš. My točíme mají do níž. Jedna vedeme. 5-1. Škoda. Nebo pivo. Kokot prst. Dobře. To se nepočítá vlastně. Počítá, když je to do sítě. Kokot. To byl prst, ty vole. Mě to nezajímá, nikoho nezajímá, jestli to byl prst, vole. Dobře. Tu. Všechno posereš. Máme. Nebo pije, jestli ho ten stůl. Máte trošku problém někde, ne? No to, to všichni jako. To vzdejte, nebo... Ty vole, na první dobrou na tebe, ty vole. Ty vole, Láďa, nebo to chceš hrát, nebo ne, vole. Ať veď, kurá. Není všednou konec. Já mám žíže. Pozor. To z nás našel teď. Jirka má žíže. Ty vole, ty si nedal jedině míček. Neboj se nic. Já jedinej jsem teď kurve ještě. Kde se pět, ne? Co vyhráli, vole? Víš, jak to kecávo? Jako pět jde, nebo co ho stavit. Kde se pět, to bylo, ale to je jedno. Tak to počítej. Já to počítat nebudu, tady máme počítače tady. 1-0. Počítač. Já jsem počítač, jo. Máš pocit. A tady teror. Za rok 80. Jo, a tady nebo, tak to bylo. Takhle, počítej. 1-2-3-4-5. Je. A mě jeho posudí, jako, nedostali. Tezky. Ano, krásná výměna. 2-2, současný stav. Myslí. Dobrý, máme 3 minuty 14, kluci, tak se trošku stažte ještě. Máme 4 minutky, ale trošku nějakou hru, jako aby to byl nějaký švunk takový, jakoby. Aby to tam... Dej... Jirko, dej tu svoji pověstnou, prosím tě, jak se to jmenuje? Smeč. Ty vůbec nepoužíváš tu smeč svojí? To je tvůj trik, ve. No tak to tam první, to najdeš, ve. Je to z toho mysli jenom, že jo. By byla tej dobrá, a tak ono vidíte... No počkej, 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 ve. No hle. Se zvrátil úplně stav takon hry, že jo. A to je zajímavé. Hoši, vidím to tak, vole, že z začátku jste hráli pěkně, jak máte, čím dáte víc těch piv, tak se to zhoršuje. Tak je čas přijít na kořavky. Neber mi z profilu, protože víš co, abych mohl mít, jako, že mám předky židy, že mám pliskovku. Ne, zapředu si nejkrásnější. To bych chtěl vyprávět, mojí minulost. Bys čo měl, vole, kdo jsem. Ale nepomlouvaj moji sítku, vole, jo? Ta je moje, vole. Ta je moc pěkná, hádu. Nádherná. Hala, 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 hala. Ty vole. A nepochválí tě, viď? Moč pauza. Ne, se na něj koukali si. Močící pauza. Technická pauza teda. Technická. To je žirafa se urazí. Technická. Prej, slyšel jsem, prej, Jirko nepí. Vyser se na to, vole, pojď si sem stoupnout, vole. Tak on nechce prohrát piva, že jo, dvě.
To je jasný, jo. Přesně. Aby si foťákem do piči, jo. Ty nechceš prohrát, veď. Jo, promiň. Jestli je to ruší, tak se omlouvám, jako. Tak končím, no, teda. Takže jdeme do piči, přátelé. Asi všichni, jo.